Neptun. Osmá planeta sluneční soustavy, která jako jediná byla nalezena astronomem Galem a jeho studentem de Arestem čistě na základě matematických výpočtů francouzského matematika Verriera už v roce 1846. Řadíme ji mezi tzv. Ledové obry, tedy zvláštní kategorie plynných obrů, jejíž atmosféra obsahuje, krom velkého množství vodíku a hélia, také značné množství vody. Průměr této planety činí zhruba 50 000 km. Oproti Zemi s necelými 13 000 km se tedy opravdu jedná o obra. Jak je tedy možné, že ačkoliv takto velký, Neptun není možné spatřit pouhým okem na noční obloze? Stojí zatím neskutečná vzdálenost od Slunce, a tedy i od nás. Vzdálenost od Slunce k Zemi označujeme jako 1 AU, tedy jednu astronomickou jednotku. Neptun je vzdálen asi 30 astronomických jednotek od Slunce. Protože intenzita osvětlení klesá se vzdáleností jako druhá mocnina této vzdálenosti, snadno si odvodíme, že na Neptun dopadá 30x30, tedy 900x méně světla než na zeměkouli. Neptun je tak navíc i velmi temný. Pomocí dobrého dalekohledu ho však jsme schopni spatřit. Neptun byla dlouhá léta velmi tajemná planeta. Nic moc se o ní nevědělo, předpokládalo se, podle pozorování, že vlastnosti bude mít velmi podobné planetě Uranu. Do jisté míry je toto tvrzení pravdivé, nicméně oproti Uranu má povrchovou teplotu o něco vyšší, byť na lidské poměry neskutečně nízkých -213 stupňů Celsia. Navíc povrchové větry vanou klidně i rychlosti kolem 1000 km v hodině. Jedná se dokonce o rekordmana právě v této rychlosti. V rámci sluneční soustavy není planety, kde by vítr foukal vyšší rychlostí. Neptun, stejně jako všichni plynní obři, nemá pevný povrch. Prakticky se jedná o plynný povrch, není tedy přímo jasné, kde už je atmosféra a kde ještě povrch. Kolem Neptunu najdeme několik velmi neznatelných prstenců. Jejich definitivní existenci však potvrdila až sonda Voyager 2 v roce 1989. Kolem Neptunu obíhá 14 známých měsíců, největším z nich je Triton, který je současně i nejchladnější objekt ve sluneční soustavě, s teplotou povrchu -228 stupňů Celsia. V současné době je Neptun poslední planetou sluneční soustavy, kdysi se ještě mezi planety počítala planetka Pluto, nicméně změna v definici, co je a co již není planeta, tak bylo vyřazeno ze seznamu planet.